A dneska jsem udělal takovej novej homemade deck. Je to tenhle deck. Za mě je to teda docela dobrý, takže ani to nebudu nějak okecávat a jdeme do první hry. Tenhle deck je za mě extrémně dobrý, takže snad se nám si bude dařit. Takže začneme tím, že zahrajeme takhle, že to je damage, to prostě se stane ze začátku. Tak, ale teďka to hlavní, o čem to je taky Skeleton Barrel a Miner 3, 2, 1. Takže e-barrels. Teď budeme muset lognout. Valkyru. To je prostě moc OP. Ale vykantrovali jsme to, ale tady to tíbec byl spíš problém. Tak. Ale dobré, to jsme nějak vyřešili. Sice jsme dostali docela dost zápek, ale to furt můžeme nějak spravit. Tahle, toto, jo. Tohle. Musíme tady lognout. Aby to už umřelo. To je prostě... To musím jítovat. Takže nerad to jítuju, ale... Prostě ten borec už má teďka stejně jak já. To prostě... Strašná nevýhoda. OK. Docela dobrý miner, bych řekl. Zajímavé. OK, takže zahrál Barbariany. On je splitnul dokonce. Pojďme Valkyru. Takhle, aby to dalo. Teďka miner na toto. Ta Valkyra furt bude dostávat ty hity od toho. Teďka zahrajeme Little Prince. To by mělo zabít. No teďka... Tak. Tady dáme Magic Archera. Nice. To je celé zatím v pohodě. Teďka musíme Ice Spiritku a Lock Eye. A teďka musíme kanon a prostě furt musíme prešerovat tím minerem. Prostě miner je ta nejvíc důležitá karta v tom decku. A dává ten damage, který chceme, aby dával. Nice. Tak, to bylo dobré. Tak. Ještě jednu hru dáme. Takže prostě teďka jste viděli, jak to funguje, že prostě musíte hrát minera a za toto. Tak, jdeme teďka ještě jednu hru. Za mě teda ten deck je extrémně OP. Divím se, že ho ještě nikdo nevymyslel, ale tak. Takže dáme Spirita. Aha, on lognul, tak a to je konec. On má 3 spely. Toto je dole. Ale nevím, co to bude, jakože docela overspendnul, takže udělal si to, co chtěl, ale nevím, jestli jsem to zrovna viděl. Další log. Zajímavý. Jenom čekám, až tam zahraje nějakou peku nebo nějakou takovou blbost. To bude nepříjemný, až to udělá. Tady musíme lognout, aby to zůstalo naživu. Tak. Takže
Nebudem tam dávat abilitku, to by bylo za mě docela zbytečný, ale... Tak, Spirit a jdem udělat ten útok znovu, ale musím počkat, abychom měli aspoň Paradoxy aspoň do 9 a teďka můžou dát ten útok. Dobrý damage na levé straně. On už to vzdal asi, no. Tak nevadí. Ale prostě vidíte, borci, ten deck prostě nechá vzdát ho, prostě on se vzdá kvůli tomu, když hrajete tenhle deck, takže snad vám tenhle deck pomůže vyhrát nějaký hry nebo tak. Takže tohle je ten deck. Jestli se vám tohleto video líbilo, zapomeňte dát like, odběr a zatím čus.